Zdravíme vás u další společné challenge se Steakem, tedy uličnickou. Nazdar! A tato challenge je Coca-Cola s... Mentos, the fresh maker. Yes. Tak jo, tak my nebudeme zdržovat, teď si ji otevřeme. Já mám když tak plavky, abyste neříkali, jako, že jsem tady odlišnej. Jo. Mentos. Kolik dáme Mentos? Já nevím, tak dvě. Dvě, jo. Kolik jsi chtěl víc? Víc, půlku. Tak jo, no. Tak. A jedna. Já se docela bojím, tě. Kurva. Sebe to. Zboma hezky. Mám tam si 8. A ještě 2 a 10. 5. Já budu troškař a dám mi 7. Dobře? Dobře. A jdeme jako. Jo! Počkej, ty jsi vypadal jako to. Vidíš tam nějakou jíce. Ježiš, prdel. Já říkal maximálně půlku. Tak jsem steak, ne kurva, dělám challenge pořádně. Takže já tedy pokračuju dál, mám tady dalších 6 mentosek. Já jsem trošku troškář, protože tady steak si dal celé balení. A já jdu teda znova, takže jestli chceš tady být se mnou, nebo pojď dál. Pojď do mě, pojď do mě. Živá fontána. Viděli jste názornou demonstraci chemie. Určitě víte, co dokáže kola Mentos. Yes! Jsi nějaký spocený. To víš, tvrdý workout. A pochcený. Oh yeah. Každopádně díky, že jste se koupil na tuhle challenge. Ano, děkujeme. A já se jdu schodit. Běž! Na mě je tomu studený a navíc tam jsou synice a... Je to vedle Semtína, vedle chemičky, takže nic moc. Jaká je voda? Mokrá je. Mějte se fanfárově. No, mějte se fajn. Užijte si prázdniny. A někdy příště se Steakem. Čau.